Wellness Hotel Říčky. Mám tu pro vás skvělý mezonetový apartmán, který za tuto cenu už nikdy nejde koupit. Jsme v srdci apartmánu, kde teplem domova je krb nebo topení přes SMS, přiznaný trámy a teď tahle terasa, kde je krásný rozhled a klid. V pokoji jste byli, tady koupelna, teď pojďte do ložnice s terasou. Apartmán můžete využívat pro sebe, čas s rodinou, anebo můžete využít wellness hotelu k pronájmu jako investici.